Čau, já vás vítám u naší klasické pondělní kávy. Dneska ji mám trošku díl, protože ráno jsme museli vyrazit a s dětma po pástovce. Pojďte, holky, pojďte! Bela, pojďte! Pojďte, holky, bela! Bela! Jednou je hňátko vedle tlustý ovce, která a pomenovali jsme ho Zelvý hlíky Fule. A je moc hodné, protože my ho máme rádi a mohli bychom se ho pohledit, prosím, tati. Moc nekoukej, ten stromek necháš, ti říkám, jasný? Ovce jsou napasený, my už jsme doma. Teď si děti chtěli hrát na piráty, ale protože jsem jim uvázal šátky a začali se hádat jako koně, tak jako šéf posádky a hlavní starý šedivý pirát jsem řekl, že dokud si neuklidí pokoj, tak na žádnou pirátskou výpravu nejedem. Takže teďka uklízej pokoj, jdu je zkontrolovat a uvidíme. Asi se vydáme na nějakou pirátskou výpravu za pokladem. Hezký zbytek pondělí, mějte se krásně a zase zítra. Čau. To by asi šlo, to bude dobrý. Čau, já vás zdravím při úterku. Možná to vypadá, že si předělávám sezení, ale není tomu tak. Je to Vaška stůl, ale já ho potřebuji využít k tomu, abych si dotočil poslední záběr do videa, na kterým pracuju. Určitě si vzpomínáte, jak jsem byl nedávno natáčet v Českých Budějcích, a to je právě tohleto video. Je to video na podporu online workshopu, online výuky žáků středních a základních škol. No a já jsem přišel na tohleto video s takovou myšlenkou, a aby to nebylo jenom sedací, jednoduchý povídací video, tak je to zpestřený o to, že ta slečna, která o těch workshopech povídá, tak začíná u sebe v kanceláři, něco řekne, jednu, dvě věty, vchází u sebe v kanceláři do dveří a vychází už v jiné místnosti. Měli jsme tam místnost, kde právě probíhal nějaký ten workshop online, ona o tom zase něco řekla, vyšla do dveří, vychází v jiných dveřích, například ve firmě jsme byli, kde zase nějakým způsobem chlapi prezentovali online tu firmu pro žáků, žákům ukazovali, jak to tam chodí. No a do tohohle z toho chodícího videa, kde slečna chodí z místnosti do místnosti a vlastně povídá o tom, jak ty workshopy probíhají, jsme chtěli zakomponovat přímo ten online. Takže jsme nahráli na Zoomu video přes Zoom call přímo z kuchyně s šéfkuchařem o tom, jak nám říká, co ten den bude na tom kurzu vařit a co uvidíme. Samozřejmě ta kvalita toho Zoom callu, toho videa není úplně dobrá. A tady přichází můj kreativní nápad se zeleným pozadí na monitoru, který si natočím na foťák a vlastně do toho zeleného pozadí pak naklíčuju to samotné video z toho Zoom callu a mělo by to trošku usnadnit ten přechod toho kvalitního videa na ten Zoom call, nemuselo by to tak být do očí. Je to myšlenka, uvidíme, jak ten záběr bude vypadat. Tak, mám dotočíno, uvidíme, pár vteřin toho záběru mám, takže se to tam pokusím teďka doklíčovat, snad to bude fungovat. Kde se to tady vzalo? Co to je? Ježíš, to je Michal! No jo, vždyť ten chlap náš má dneska narozeniny. Kamaráde, všecko nejlepší. Doufám, že máš skvělý den, že si to užíváš. Hlavně zdravíčko, úsměv na rtech, krásný západy a východy slunce, ať ti to fotí. A doufám, že se brzo uvidíme a nějak to spolu oslavíme a dám si třeba pivo. Všechno nejlepší, kamaráde. Měj se. A vy taky, hezký zbytek dne. Mějte se krásně a já se budu těšit zase zítra. Čau. Čau, krásnou středu, doufám, že se máte dobře. Pro mě dnešní den začal úplně parádně, protože jsme šli s dětma zase pást ovce a já jsem si tentokrát nevzal foťák, vypnul jsem si telefon a na hodinu jsme tam jenom seděli a já jsem si povídal s dětma, koukali jsme, jak se pasou ty ovce a bylo to super, jakoby se zastavil čas prostě. No a když už mluvím o tom čase, pár z vás se teďka v poslední době ptalo, kolik hodin denně mi zaberou tyhle ty sranda videa. Samozřejmě se to různí a záleží na tom, jak to video ten den pojmu, pokud je to nějaké natáčení během nějaké činnosti, něco dělám, plus nějaká lehká postprodukce,
tak je to většinou třeba do hodiny a pokud je to něco, co vymyslím a chci to trošku víc propracovaný a nějak, aby ty na sebe ty závěry navazovaly, tak třeba i s postprodukcí někdy jsou to 2 hodiny. Záleží opravdu den ode dne a snažím se tomu ten den dávat, ale zase nebudem si nalhávat, jsou to rychlovky. Není to žádný velký Hollywood a i když bych chtěl, nebo moje přání je to trošku víc propracovat, aby ty videa byly víc líbivý a aby to vypadalo hezčí, ale zase na druhou stranu rodina, děti, statek, práce a prostě hodina nebo maximálně 2 denně jako tomu dát. Já nevím, je to málo, je to moc. Co si myslíte vy? Je to pro mě takový nějaký únosná mez časová, kterou tomu rád věnuju, protože mě to baví a dělá mi to radost. Takže pokud to můj cíl je udržet to v této časové linii a zvednout produkční kvalitu. Jestli se mi to podaří, uvidíme časem. Takže tak, to je jeden zodpovězený dotaz, takhle nějak hromadně, protože se tam víckrát opakoval. Pokud vás něco zajímalo, klidně ohledně tvorby těchto těch denních srand, denních videí, do stories, tak klidně se ptejte a můžu občas takhle něco odpovědět. Mějte se krásně, hezký zbytek středy a já se budu těšit zítra. Čau. Čau, já vás zdravím při čtvrtku. Dneska mě jeden člověk na Instagramu označil ve stories, což by asi nebylo něčím zajímavý, ale tohleto označení mi udělalo ohromnou radost. A proč? To vám řeknu hned. Zhruba před rokem jsem sem dával do storyček tohleto video. No a pak mi ten jeho táta psal, že vlastně jsem motivoval juniora k tomu, aby začal stříhat videa, natáčet, že ho inspiruju a baví ho moje tvorba, což je pro mě neskutečná odměna. Je to úplně super a měl jsem z toho nádherný pocit. Takže Víťo, chlape, jsem rád, že jsem v tobě zažehnul takovouhle malou jiskru, nech ten plamen pořádně rozhořet, jsem rád, že tě to baví. Kdyby si chtěl cokoliv poradit, pomoct, tak mi napiš nebo jakkoliv dej vědět a budu víc než rád, když ti budu do začátku nějak pomoct, poradit s tím videem. A mě v tom pokračuj a mě tě to baví. No a právě teďka mě chlapi označili ve videu, který společně natočili, a je hrozně vidět na tom videu, jak se Víťa za ten rok posunul a tohle to video, kde spolu s tátou natočili přípravu nebo takový videorecept na to, jak si doma upéct žitnej chleba. To je za mě opravdu jako už super video, který mě potěšilo, udělalo mi ohromnou radost. Je vidět, že to Víťu baví, ta tvorba, a že na tom pracuje na sobě. A je to super, mám z toho nádherný pocit, protože asi každý z nás v tom, co děláme, máme nějaký lidi, kteří nás inspirujou, motivujou, nějakou zvedají nám tu laťku, kam bychom se chtěli posunout. A i já mám nějaký takovýhle svoje, řeknu, modly v té videotvorbě, ale to, že se stanu já pro někoho nějakou takovou inspirací a motivací vlastně tyhle ty videa natáčet, dělat vůbec něco takového, tvořit, to fakt je nepopsatelný pocit. Je to hrozně příjemný, udělal mi to dneska obrovskou radost a náramně to zlepšilo den. Takže ať už děláte cokoliv, dělejte to s chutí a s radostí, protože nikdy nevíte, koho tím inspirujete a motivujete a třeba nakopnete v nějaké činnosti v životě. To je pro dnešek všechno. Mějte se krásně, hezký zbytek čtvrtka a uvidíme se zase zítra. Čau. Trní, zarostlý, rozumíš? Je, čau, já vás zdravím při pátku. Vyrazili do lesa. Idylka, že jo, krásně, nádhera. Vůbec mě to neštve, to trní, nejsem potrhaný, pocuchaný. Dneska vyndáváme drátinku, kterou jsme tady měli kolem malých stromků. Stromky už vyrostly. Musím já dolů, ale není to legrace. To trní malinní ostružení, to je masakr. Dneska je to taková rychlovka, ono
pracovat, děti do toho a ještě natáčet video je fakt velký úkol, není to snadný a člověk má plný ruce práce ještě k tomu držet dneska teda telefon. Nicméně drátěnka je smotaná, druhá fáze bude sem přijet s traktorem, naložit, odvejst a opravit drátěnku kolem stromku, který jsme sázeli někdy před 4 rokama a kterých bylo, jestli si pamatuju dobře, něco kolem 2000, bohužel samozřejmě. Sucho je s prominutím svině a spoustu jich uschnulo, že je to takovej nekonečný boj. Les je radost, ale taky velká starost, ale zase na druhou stranu si říkám, že třeba děti našich dětí si budou moct tady těch lesích hrát. To je všechno. Mějte se krásně, užijte si nádherný víkend a znáte to, já se budu těšit v pondělí. Čau.